Dobrý den, vážení diváci a divačky. Jak jistě víte, v naší škole, základní škole Ratibořická, se nabízí spousta volitelných předmětů. Jedním z nich je mediální výchova. Na ten chodím také. Kromě toho, že vyrábíme vlastní školní časopis, jsme dnes navštívili dětskou tiskovou agenturu, která sdružuje mladé lidi, kteří chtějí psát články do novin, vystupovat v televizi nebo mluvit do rádia. Moc se nám to líbilo, ačkoliv jsme na cestě z metra málem vynechali jednu stanici a nevystoupili jsme. Ale zvládli jsme to. A tak jsme tady. A nyní předávám slovo mému bratrovi v terénu. Děkuji a přebírám slovo. Nyní se nacházím přímo před dveřmi dětské tiskové agentury. A nyní bych rád udělal rozhovor s mým spolužákem Janem Kupšem. Takže už ho tady máme. Takže Honzo, mohl by si se nám představit a říct, jaká jsi třída a kolik ti je let? Dobrý den, já se jmenuji Honza Kupš a jsem ze 7. A je mi 13 let. Do mediální výchovy jsi se přihlásil sám, nebo to byl takový ten předmět, do kterého tě dokopal někdo jiný? Přihlásil jsem se sám, protože mě si myslím, že mediální výchova by mohl být velmi zajímavý předmět. Baví tě dělat školní časopis, jako rubriky a takhle? Ano, je to velmi zábavné, zvlášť když se někomu něco nepovede a my to potom musíme opravovat po něm. A tady v tiskové agentuře se ti líbí? Je to tady zábava a doporučuji to všem, kteří by chtěli přijít. Kdyby si neměl sport, protože já vím, že hodně sportuješ, tak navštivoval by si i tady klub dětský? No, asi ano. Děkuji. Přepínám zpátky do studia. Děkuji. Ale nyní už nastal čas, aby jsme se s vámi, diváci, rozloučili. Rád bych poděkoval jménem celé redakce, kterou vám zde krátce představíme. A tak tu máme celou redakci. Já, Martin Filip, se s vámi tímto loučím. Předávám slovo. Já jsem kameraman Martin Prchal a předávám slovo. Já jsem redaktor v terénu Jakub Filip a předávám slovo. Já jsem host v terénu a předávám slovo. Nikomu. Tak naschledanou. Dobrý den, vážení diváci. Co, zvedl ruku, tak jsem mluvil, to ty... Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u vysílání TV Ratibořická. Dnes jsme s povinným... Ne! Dobrý den, vážení diváci. Dnes jsme s kroužkem mediální výchova navštívili dětskou tiskovou agenturu. Tento kroužek, který je vlastně nepovinným předmětem, který jsme si sami zvolili, a také v něm vytváříme školní časopis, který se jmenuje Ratibárek. Zatím nám... Ty vado, já nevím, ale někdo mi to hrozně to. Takže, já tě představím divákům. Mohl bys nám říct, jak se jmenuješ, kterou třídu navštěvuješ a kolik ti je let? Dobrý den, já se jmenuji Jan Kupš, jsem ze 7. A co bylo to poslední?